Adelko, co to držíš? Stopku. Stopku, přesně. 50 na 50, jestli tady máme jet busem nebo stopem. Tak my jsme se zatím rozhodli, protože autobus nám ujel, tak jsme se rozhodli, že to zkusíme tím stopem. Spolu letíme větrem dál, tam kam nás odváne, tam zůstaneš stát. Když začnu padat, ty mě objímáš, jenom ty mě tak dobře znáš. A Adelka, ty jsi teda zažila poprvé stopování, viď? Jo. Tak jaký to bylo? Dobrý. Já myslím, že to ale zase vydecháme na nějakou dobu, viď? Já myslím, že až třeba budeš větší, tak zkusíme procestovat skoro celý svět. To je úplně jasný, že jo? Takže placák! Adelku! Jak dlouho jsme nejeli tramvají, viď? Jo. Hrozně dlouho. Tak, a jsme v samotném centru, Adelko. Jo. Liberce. Liberci. Jsme v Liberci a to jsme před chvilkou byli v Praze, víš, Adelko? Jo. Placák. Co to máš, Adelko? Mrzlinku. A jakou? Jahodovou s vanilkovou. A jaká je? Míchaná. Jaká je dobrá? Je dobrá? Uh-huh. Jo. A co je to tady tohleto za tebou, prosím tě? Kostel. Asi jo. Tak zjistíme, co to je, viď? Cože? Dosta tam. To by tam měla být, Adelko. A co to asi je? Nějaká hromada postelů, Adelko. Bohužel tady autor nenapsal, co to je. To si můžeš sama domyslet, co by to mohlo být. Mně to připomíná hromadu odpadků. Adelko? Ano? Víš, co to je? Ne. To je Lambrechtův polimetr. To znamená, že to měří teplotu, samozřejmě, ale i vlhkost vzduchu. Wow. To už tady asi hodně dlouho, Adelko. A tady, Adelko, za tebou je Šaldovo divadlo. Tam je pošta. No jo, pošta. My abychom nenatrefili na nějakou poštu, viď? To správný pošťák. Vždycky nějakou poštu objevíme. Je, Adelko, hele. Co to je za zastávku, viď? Jo. A co to tam je nahoře? No. Konvička tam je nějaká, ne? To je na pivo. Jo. To je džbánek na pivo, tamhle taky, to je sklenice. Tam je nějaký chlast. Tohle to vypadá, Adelko, že by mohla být masožravá rostlina. A tohle to ti radši ani nebudu říkat. Co jsi říkala, že to je, Adelko? Myslím, že to je chleba. Chleba, dobře, tak jo. Já myslím, že bude dobrý, když to takhle zůstane. Adelko. Ano. Kukuc. To je krásný parčík, víte, Adelko? Já tu nejsem. Ale seš, já tě vidím.
Tady. To je krásný parčík, Adelko, viď? Nevidím, no. Představte si, ani ne dvě minutky od centra, Adelko, viď? Jo. Kde je? Tady. Jsem. Adelko, tak si představ, Gutenbergova, park Gutenbergova. Ten název je teda divný, ale parčík je to pěkný. Dá se tady hezky odpočinout, Adelko, viď? Tak pojď. Honem! Honem! Rychle! Máme SMS zkvěnko, je to dobrý? Tak šup? Hlavně ať mi nespadne bravo. Přesně, hlavně ať mi nespadne bravo. Tady může se sednout. Proč směru jízdy, jo? To se mi moc nechce, teda. Pozor, mám. Tak jdem? Já! Adelko, prosím tě. Ano. Vzala jsi zlíže sebou? Ne. Proč ne? Protože tady nepotřebujeme přece. Já myslím, že jo. Co chceš dělat jako tady na ještě když nemáš lyže? Přece pojedeme lanovkou. No jo, ale teď nahoru se jezdí lanovkou, abys pak mohla jít dolů lyžema, ne? Ne. Tak. Přijeli jsme tramvají číslo 3. Přímo z centra až sem na horní Hanichov, ono se tady jmenuje. Asi jo. A teď už jenom najít lanovku a vyrazit nahoru na Ještěd. Yeah. Tak Adelko. Ano. Víš, co tady je? Ne. Tady je sjezdovka pro malé dětičky, podívej se. No, taková malinka. Tady máš lanovku. Uh-huh. Ta tě vyveze takhle nahoru. A ze zhora dolů. Dalí. Ale asi ne teď, viď? Kdy myslíš, že se tady dá lyžovat, Adelko? Až bude sníh. Dobře ty, to chce placák. Placák. Uj, tak jsme konečně tady, Adelko. To by člověk nevěřil, jak daleko od té tramvaje to je, viď? Půjde. Dobrý den. Děkujeme. Pojedeme dolů. Ne, dolů pojedeme s kamarádem autem. Tak. A tady se můžeš podívat. Je tady krásný výhled. Wow. Adelko. Ano. Víš, co je za tebou? Ne. Jaká raketa. Ne. Normálně tady, Adelko, přistáli mimozemšťani. Jo. Nechali tady tu raketu a asi na ní zapomněli. Víš? Tak Adelko. Ano. Co jsi dostala dobrého z díly? Ovocný knedlíček. Ovocný knedlíček. Teď se vám tady zobrazí cena. Docela budete asi v šoku. A já jsem dostal takovéhle tři knedlíčky,
A tady voda. Pit? Mhm. No tak se teda jdeme na jízdu. Dámy a pánové, no. Tady je zlatá Fabie, jo. A kdo jiný by mohl mít zlatou Fabii než palírna. Takže už asi někde tady. Tak my ho jdem najít, nebo spíš on asi najde nás. Tak prosím tě, Valírno, co to je tady před náma? Ale to je nějaká hojana, je tady. To je nějaká raka, ty. Já jsem Adelce, vidět roko? Já jsem Adelce říkal, že to tady prosím tě přistál mimozemšťan. Jo, to je možný. Nechal to tady, ty jo. A pak na tom buď zapomněl, nebo nevím, ty jo. Počkej, uděláme to takhle strategicky, aby jsme tě nezabrali, protože ten, jak se tomu říká? Ty jsi pak měl práci s cenzurou, no? No právě. A prosím tě. Nám se povedlo najít. Tak, ano. Kde je sloupek, jo? Hele, já tam takhle narvu prst. A... Čekej, zaostři to. Jo, on to zaostřil prst. No, ono to bude zaostřovat prst, jako. Čekej, já to tady zase nemůžu najít. Tady to je ta louka s tím. Myslím, a tak tady je parkoviště. Jo, tady přesně je sloupek, protože tady je ten běžický areál, tady je ta příjezdovka a tady přesně, přátelé, je náš sloupek, kam se za chvilku pojedeme mimochodem podívat. Tak, přesně. A tím pádem vlastně všichni, kdo budou chtít jako v Liberci v oběd být, kde je sloupek, tak budou muset nejdřív nahoru naještět, tady ke kříži, ukázat si prstem a nějak tam teda trefit. To teda nevím, jak tam trefit. Jinak tady Liberec, úplně krásný pohled. Ale lepší pohled, dáš mi tak dole. Jako to už máme. To už máme, takže já uděláme nějaký prostřihy, my si s tím poradíme, to je v pohodě. Krása. A hlavně, co si říká, jsou počasí, viď? To je úplně pecké. Jako. Jo, mně se zase nepovedlo ještě někdy takové počasí tady. Vždycky je opár, nebo prší, nebo... Přijede Tragantr, jo, a podívej se, jako, já jsem to objednal, jsem to zařídil. Ale palírno, nechci rejpat, jo? No. Ale mám taky tušení, že časem si budou fotit tvoje auto taky takhle. To už si fotěj teď, ale. Hlavně s těma Spiderama, viď? Kadelko? Ano. Prosím tě, nahoru jsme jeli lanovkou. Palírna už se svět, jo. Nahoru jsme jeli lanovkou a dolů nepojedeme vodit moc jako lepším strojem, ty jo. A víte, proč jeli lanovkou? No. Protože kdyby jsme jeli nahoru všichni naložený, tak bychom nevyjeli, že? Nevěli. A dolů to bude, maximálně to neobrzdíme. Hele, už mi přišlo 3 roky, proč udělej? Tak, cám. Hele, takže, byli jsme v Liberci. S libereckou palírnou, to jste mohli slyšet celou dobu teďko. Poznáte ho podle toho, že má tuto kola. A ano, a zlaté kliky. No, jako to je jako Che Guevara, tyhle. Musím mi prostě celé všechno zlatý, tyhle. Tady kousek od autobusového nádraží. Tamhle ten autobus žlutej. Ten, co jede za hodinu, tak ten je náš, tenhle ten ne. Takže my ti palírnou moc děkujeme. Jo, a palírně moc děkujem, protože palírna je... To je pro Adelku, to je pro tátu. Tak a prosím vás, on se nechce přiznat, jo, ale tohle je jeho partner. Není, ale mohl by být. Mohl by být. A tohle je pro Adelku, no. Tak až přijdeš k nám, tak my ti taky něco dáme. Tak máš motivaci. Ty máš motivaci a myslím si, že bychom toho mohli mít třeba i víc ještě. Tak ještě jednou, hele, díky moc, díky moc, bylo to úžasný. Adelka, tak ještě jednou. Ahoj. A čau. Čau. Tak roko. Ahoj. Hele. Žlutý. Žlutý, ale bílý. Jedeme zpátky autobusem, viď? Jako normální lidi už teda. Jo. Nebudeme to zpátky riskovat, Adelko, viď? Takže jdeme na to. Jedeme zpátky do Prahy. Nebo zůstane v Liberci. Tak pojď. Děkujem. Víš? Jo, děkujem. Tak Adelko. Tak jdeme. Kdy jsme naposledy jeli autobusem? To už je hodně dlouho, víš? Jsme jeli vlakem, ale autobusem snad ještě ani ne. To chce placák. Placák. Adelko. Budíček.
jsme tady. Tak dámy a pánové, máme to dneska za sebou a Adelko úspěšně, viď, letíčko moje. Máme za sebou Liberec, máme za sebou návštěvu Liberecký palírny, což je výborný youtuber s úžasným hlasem. A myslím, že tenhle ten chlápek by měl asi hodně brzo navštívit nějaký studio, kde prostě by se mohl třeba zeptat, jestli by se jim ten hlas nehodil, jako jo. Každopádně moc děkujeme, ještě jednou takhle veřejně na konci videa. No a všem děkujeme hlavně především za to, že máte tu přízeň s náma, za to, že vás tady přibylo velká spousta, asi nějakých 40 nových hlav tady, takže vám za to hrozně moc děkujeme za ty dva týdny. Je to úplně úžasný, prostě sezóna pro nás začala, rozjeli jsme to ve velkém proudu a vy nás v tom hrozně podporujete tím, že prostě lajkujete, dáte nám ten odběr. Hlavně nezapomeňte na zvoneček, protože pokud dáte zvoneček, tak nepřijdete o žádný naše nový video. Takže ještě jednou moc děkujeme. No a co skážeme na závěr? U dalšího videa, ahoj! Ahoj, ahoj! Vždy budu při tobě stát, budu tě podporovat ve všem, co si budeš přát. Budu ti dávat maximum, budu si s tebou hrát. Všechno jde stranou, když jde o tebe, si jenom má. Yeah. Si jenom táty, není chlapa, který si tě bude víc vážit, ne. Za kterým se můžeš kdykoliv honem vrátit. Co tě nesklame, nebo tě bude někdy trápit. No a až to jednou uslyšíš, budeš mít vzpomínku, která ti nezmizí. Že pro tátu si na světě nejhezčí, že pro tebe chci v životě jen to nejlepší.